Milan Kundera: Směšné lásky. Nikdo se nebude smát. Nalej mi ještě Slivovici, řekl jsem Kláře. To je přeci za můj honorář, za poslední část studie, která byla otiskována na pokračování v odborném časopise. Klára byla krásná dívka, dvacetiletá, z dobré rodiny. Bavilo mě, že se za námi lidé otáčejí. Byla o třináct let mladší. Slíbil jsem jí vše, jen abych ji dostal, včetně zaměstnání Manekínky, ale zatím pracuje zašicím strojem. K tomu ta spropadená žádost pana Zátureckého o recenzi jeho studie. Věděl jsem, že ji nenapíšu, ale taky jsem věděl, že nemám sílu říct mu to. Napsal jsem mu zdvořilý dopis, kde jsem ho nezapomněl za jeho práci pochválit, byť jsem si myslel, že v jeho vědeckém zkoumání není vědeckého pranic. Z pana Zátureckého se ale stala neúnavná stíhačka. Byl rozhodnut přesvědčit mě, že právě já jsem jeho poslední záchrana. Odešel jsem do ilegality. Na vysoké škole jsem přednášel v jiné dny, než byly v rozvrhu a dokonce jsem přesvědčil naši sekretářku, aby mě i ona zapírala. Po nějaké době ale hra mužička omrzela a řekl jí, že si na ní bude stěžovat. Navíc vtrhl i ke mně domů. A to už jsem vymýšlel pomstu, když se objevil ve dveřích mé pracovny. Musíte si vybrat, buď chcete recenzi nebo ženu. Obvinil jsem ho, že Kláru obtěžoval. Dostavte se ke mně ohledně urážek mého manžela, vzkázala mi paní Anna Záturecká. Obvinění bylo ode mě zřejmě přes příliš. Záturečtí stíhali mě i Kláru. Zatím marně. A mě? I přezvarování vedoucího katedry aféra s panem Zátureckým dosud neunavila. Uličnímu výboru se zdálo nepochopitelné, jak mohu já vychovávat jejich mládež, když se od paní Záturecké vše dozvěděli. Nejspíš skončím v nějaké venkovské galerii jako úředník. Ale s paní Zátureckou jsme si to vysvětlili. Předčítal jsem jí a dokázal, jak špatná práce jejího muže je. V těch pohnutých dnech jsem si uvědomil, že miluji svoji švadlenku. Bylo ale pozdě. Mně si sliboval místo, Zátureckému si se vymluvil na mě a mně se vymluvil na pana Zátureckého. Vstala, podala mi ruku, obrátila se a odešla. Mně ale došlo, že není můj příběh tragický, ale spíše komický. Zlaté jablko věčné touhy Martin umí, co neumím já. Zastavit kteroukoliv ženu. Registráž, to je to, čemu se říká, že se musí starat především o to, aby měl dostatek žen registrovaných a kontaktovaných. Je mu 40 let. V sobotu jsem si vypůjčil fiátek a vyrazili jsme do B za sestřičkou, kterou jsem oslovil v restauraci, kde jsem na něj čekal. Já sám jsem si nevšiml, protože mi zrovna přišla vytoužená kniha. Martin jí hodil k dívce do tašky se slovy Vyzvedneme si ji v sobotu. Co na plat? Kniha, na kterou jsem se tak dlouho těšil, odstla se náhle v nejistých dálkách. Martin hned vymýšlel, jak se vymluví jeho mladičké ženě, kterou navíc miloval. V devět musí být totiž Martin doma a hrát s Jiřinkou, jeho ženou, jako každý sobotní večer před spaním, žolíka. Do nemocnice jsme přijeli už ve čtyři. Došli jsme pozdravit sestřičku, potkali jsme prý i kolegyni, která měla být pro mě, já si ji ale nevšiml. Spadl mi kámen ze srdce, když sestřička řekla, že má knihu u sebe, Postavil jsem si hlavu a šli jsme hned pro ní. Čekání jsme si krátili klábosením. Vyprávěl jsem Martinovi o mé medičce. Budete se mi smát, ale je pravda, že jsem si ji vymyslel. Pak jsme potkali dívku v bílém. Tady nedaleko musí být hrad Pcháček, řekl jsem. To je kousek, odpověděla. Předstírali jsme, že jsme od filmu. Režisér Formánek a jeho kameraman. Ale dívenka nám důvěřovala až moc. Nejspíš to doma řekla mamince, když odnášela nákup, protože se už nevrátila a tím bylo po prohlídce. Sestřičky měly 15 minut spoždění. Viděl jsem je ve zpětném zrcátku, když jsem říkal Martinovi, no nic, musíme vyrazit zpět. A šlapal jsem u toho už na pedál. Později jsem si svůj unáhlený čin vyčítal. Cestou jsme se vrátili k mé medičce. Snad bys mi ji potom mohl předat, řekl Martin. Vadilo by jí, že si můj kamarád, Martine. Má zásady. Nechtěl jsem ho však trápit. Řekl jsem mu, zapřu, že tě znám. Má ráda sportovce. Proč ne? řekl Martin. Martinův plán se zdál minutu po minutě zřetelnější jako dozrálé jablko. Dovolte mi, abych to jablko nazval slavnostně zlatým jablkem touhy. Falešný autostop 28-letý mladík a dívenka, tak 22 let, začali první den své vysněné dovolené hrou na falešný autostop. Dívka byla v jádru velmi stydlivá, ale ve své roli stopařky musela využít svého půvabu a chovala se mnohem sebevědoměji. Mladík stydlivost a čistotu na své dívce miloval. Znali se už více než rok. Mladík se vyklonil z okénka a zeptal se: Kam byste chtěla slečno? Dívenka se na něj usmála, posadila se a auto se rozjelo. Mladík s ní, neznámou stopařkou, lichotivě koketoval a navíc mu ta role tak slušela, že se dívenka polekala. Byla žádlivá a jemu to tak šlo. Mladík si toho všiml. Chtěl hru ukončit a řekl jí jménem, jaký oslovoval obvykle. Ale dívka se nechtěla schodit a ve své roli pokračovala a dál spolu v autě jeli cizí řidič a cizí stopařka. Místo do Bystřice dojeli na nové zámky. Smívalo se, zastavili u hotýlku, který nevypadal nic moc, i restaurace byla špinavá a zakouřená. Normálně dívenka nepila, ale teď si poručila vodku. Mladík zvedl kalíšek a řekl, na vás. Nic lepšího vás nenapadne, opáčila. Mladíkovi najednou připadala jako model těch všech žen, které dobře znal a pocítil až jistý odpor. Dobrá. Připíjím tedy na vaše plemeno. Myslím tím všechny ženy, které se podobají vám, opravil se muž. S dalším panákem připíjeli na ňadra. Zdálo se mu, že její lascivní chování je možná skutečně ona. Psychicky k ní cítil nechuť, o to více ho ale přitahovala fyzicky. Dívka, ač byla stopařkou, směla vše. Cokoliv cítit, cokoliv dělat – i flirtovat s cizími muži v restauraci. Byla najednou pyšná, že je hezká a pěkně rostlá. Na co čekáš? Svíkni se, nařídil jí muž později na pokoji a podával jí 50 korunu. Na moc mě neocenuješ, řekla dívka. Za víc nestojíš, odpověděl mladík. Jako splacenou děvkou s ní i zacházel. Milování bez citu a bez lásky. Dívka se snažila mladíka políbit, ale odstrčil ji. Dívka přestoupila zakázanou hranici, ale tehdy pocitovala i hrůzu nad tím, že nikdy nezažila tolik rozkoše jako právě tentokrát. Pak vše skončilo. Mladík se odtáhl a zhasl. Nechtěl vidět její tvář. Já jsem já. Já jsem já, vzlikala dívka. Mladík přivolával na pomoc soucit, aby dívku utišil. Soucit nikde na blízku nebyl, ale bylo před nimi ještě třináct dnů dovolené. Sympozion V uzavřeném prostředí jedné nemocnice inspekční pokoj lékařů. Je tu doktor Havel a sestra Alžběta a jsou tu další lékaři, plešatý primář téhož oddělení a sličná třicátnice, také doktorka z jiného oddělení a pátý, ale ten zrovna šel doplňovat zásoby alkoholu, protože je nejmladší. Večer teprve začíná. A začíná prvním napomenutím doktora Havla k sestře Alžbětě pro její neustále se pnoucí prsa a neomilně se kroutící zadek. Smrt bere všechno. To patří doktoru Havlovi, protože je o něm známo, že bere každou ženu, jen sestru Alžbětu ne. Tu jeho slova urazila. Asi je to v tom, že projevuje svou touhu tak výrazně, až se to podobá rozkazu, řekl Havel. A nebo je to bez důvodu? Primář měl na erotiku jednoznačný názor. Erotika není jen žádostivost těla, ale ve stejné míře i žádostivost cti. Znával jsem jednu kurvičku, ta šla s každým, jen ne se mnou. Míru její lidské hodnoty mohl poskytnout jen ten, kdo o ní stál, ale koho ona sama odmítla. Dnes to považuji za svůj největší erotický úspěch. Mladík, medic, Fleischmann, co ten si musí vyslechnout různých názorů. Je to muž rozvážný a nesnáší surovost vůči ženám, protože k ním cítí lítost. Ovíněná Alžběta se kroutila kolem Havla a pohyby prý viděla si ve Vídni na striptýzu. Když začala být nejspíš stance unavená, poprosila doktorky o nějaké povzbuzovadlo, nějakou meducínku. Havel vstal, došel k lékárničce a Alžběta si zapila dva prášky. Za chvíli se nahá skulila na zem, když si chtěla sednout Havlovi na klín, ale on uhnul nohama. Mladý Fleischmann jí řekl, že by měla jít spát, že je opilá. Surovci! Nic nevíte. Kdybyste věděli? Řekla jim, než se za ní zabouchly dveře. Po chvíli Fleischmann našel její nahé tělo svalené na gauči a kohoutek plynu na sporáku v oné místnosti byl otevřený. Fleischmann zachránil Alžbětu! Primář, Havel a doktorka Polemizují o možných schématech, co se vlastně stalo a proč to Alžběta udělala. Každý má svou teorii. Dobrali se i toho, že Havel jí dal vlastně prášky na spaní a že vlastně vůbec o žádnou sebevraždu jít nemuselo. Doktorka, primářova žena, přišla k doktoru Havlovi. Dlouze debatovali a pak si mu sedla na klín. Vy jste jediný člověk, se kterým můžu být primáři nevěrná. Vy ho totiž máte opravdu rád. Jste diskrétní člověk a nikdy byste mu neublížil. S vámi se mohu milovat a sedla si doktoru Havlovi na klín a začala mu rozepínat knoflíky. Co dělal doktor Havel? Ha, to je mi otázka. Druhý den Fleischmann natrhal kytici růží a odjel do nemocnice za Alžbětou. Skutečně usnula. Ať ustoupí staří mrtví mladým mrtvým. To řekli na hřbitovní zprávě ženě, jež marně hledala hrob svého muže, který už byl deset let mrtev. Automaticky totiž likvidují nájmy, které vyprší. Starý mrtví tedy už nesmějí existovat ani jako mrtví. Procházela se, vlak jí jel až večer, přemýšlela, jak bude reagovat její syn. Narazila na dávného milence, 35 let, proplešatělí. I její zjev, jak si hned bývalý milenec všiml, už neměl pranic z toho před patnácti lety, projel mu hlavou, že je zamřížovaná stářím. Pocítil k ní nesmírnou lítost. Měl chuť si s ní povídat jen jako přítel s přítelkyní. Dlouze, ale až na hranici rezignace. Neměla ráda tyto řeči o stárnutí, smrti, protože v sobě obsahovali fyzickou ošklivost, která se jí příčila. Prosím vás, nechte mě chviličku. Nechtěla přerušit to, co jí běželo hlavou. Staří mrtví musí ustoupit mladým mrtvým. Nemohl si ženu při milování vybavit. A ta myšlenka, možnost konečně vidět, co mu bylo v temné noci na pokoji kole, jakdysi odepřeno, ho vzrušovala, i když zevnější poruchy ženského těla ho dávno odkláněly k mladším dívkám. Je to nesmysl, abyste se mi bránila. Máte pravdu, proč bych se bránila? Řekla tiše a vstala. Pak si začala zvolna rozepínat šaty. Doktor Havel po 20 letech. Když se doktor Havel jel léčit do lázní, měla jeho krásná žena slzy v očích. Měla je tam ze soucitu i proto, že nastávající tři týdny odloučení v ní probudili žárlivé trýzně. Do pokoje k němu vešel mladý redaktor lázeňského časopisu. Jaká potupa, když mu řekl, že nechce dělat interview s ním, ale s jeho ženou, která ho má přijet navštívit. Havel byl znám jako svůdník žen. Kasanova. Redaktor přímo hltá každým pohledem a vytrvale poslouchá jeho rady, má svou dívku rád a má z doktora trému. Havel ho poučuje. Existuje jakási úhlednost ženy, kterou vkus maloměsta omylem považuje za krásu. A potom existuje skutečná erotická krása ženy. Tu poznat pouhým pohledem není maličkost, to je umění. Doktor Havel na závěr svého pobytu ještě stále poučuje. A přece se vrháme do milostných radostí proto, abychom si je pamatovali. Eduard a Bůh Starší bratr ležel na gauči a říká Eduardovi: Klidně se na tu babu obrát, je to svině, ale já věřím, že i v takových lidech existuje svědomí láska může být také k bohu, ke komunismu a k dívce. Jednoduše lze říci, že Eduardovi zničila vzdělání nehezká učitelka, komunistka, se kterou má Eduard sexuální styk, aby nepřišel o místo. Usiluje však o Alici, dívku, která je věřící, vzdoruje, a však snaze Eduarda neodolá. Proč v tomto čarokruhu Eduard touží po Bohu? Smutno se člověku žije, když nic a nikoho nemůžete brát vážně. Alice, jsi šťastná? Jo, řekla Alice. Já jsem zoufalý, řekl Eduard. Co blázníš, řekla Alice. To jsme neměli dělat. To se nemělo stát. Vždyť ty si to sám chtěl, řekla Alice. Ano, chtěl, řekl Eduard. Byla to však moje největší chyba. S Bohem, nechal Alici jít na nádraží a plačící ji nechal odjet. Bůh tě zkoušel a ty si zklamala. Uzavřel jejich zblížení, včetně sexu.